Vážení cestující, rychlík číslo 872 na cestu společnosti České dráhy. Pardubice, hlavní nádraží, rychlík číslo 875 Rudolf Těsnohlídek, společnosti České dráhy, ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut, přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Svitavy, Březová nad Svitavou, Letovice, Skalice nad Svitavou, Blansko a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 2 minuty. Pardubice, hlavní nádraží, rychlík číslo 872 Macocha, společnost České dráhy, ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 27 minut, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2, dále pravidelný odjezd, 17 hodin 0 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního vlaku číslo 6240, společnosti České dráhy.